A jo, tady ta sůra. Jí zůstal tady tak. Dobrý večer. Tak asi pomalu začneme tuto akademickou 5 minutovku. A děkuji, že jste se dneska sešli opět po něm počtu, byť je venku takové usnová, každou chvíli na zmoknutí s organizačních záležitostí. Snad jenom, že dneska jdeme opět na neformální část diskuze do Creative Tree Pub tady hnedka za rohem v Benátské ulici. Je to tam rezervovaný stejně jako minulý týden. A příští týden nás čeká astronom Petr Horálek s přednáškou Lovy z chvostů temné oblohy. Já se budem prosím koukat nahoru do vesmíru. Tak. A dneska se budeme koukat ovšem do vesmíru trošičku jiným způsobem. Budeme, myslím, tam mít nějaké matematické modely a jiné zábavné věci, takže bych tady ráda přivítala Jaroslava Kousela z matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy a tuším, že ze strojní fakulty ČVUT. Zároveň. A dneska budeme povídat o 9. planetě, takže to tady vítám a předávám slovo. Tak, takže dobré odpoledne. Já jsem se dneska vydal trochu mimo můj hlavní obor, protože nicméně ne úplně, protože řekněme, když jsem dělal, vlastně můj styk s astronomií v podstatě probíhal hlavně na brněnských hvězdárních svýho času. Takže samozřejmě, když proběhla médií vlna zájmu o tom, médií, zprávy o tom, že se tam objevila 9. planeta na okraji sluneční soustavy, tak samozřejmě jako mě to nedalo a začal jsem se pídit teda potom, jako jak to je a jak to není. Takže teď se například sledujete už třetí verzi téhletý přednášky, protože od ledna, kdy to bylo oznámeno, tak se samozřejmě průběžně aktualizovat a sledovat teda, co si o tom kdo myslí a co se zatím zjistilo nebo nezjistilo. Takže možná nakonec ta přednáška bude mít třeba taky verzi 9. Takže proto jsem jí nechal ten obrázek z té první přednášky, která zobrazuje obraz 9. vlna. Tak. Takže napřed jenom taková krátinka, jenom krátké zhrnutí, co to vlastně může být 9. planeta. Tak samozřejmě dlouhou dobu to bylo Pluto. To je zajímavé z hlediska téhleté přednášky mimo jiné tím, že na začátku bylo hledáno podle předpovědi. Jo, bylo hledáno podle předpovědi, odvozené z tehdy domnělých vlastně nepravidelností pohybu planety Neptun. Ty se nakonec ukázaly, že vlastně ve skutečnosti je všechno v pořádku, stačilo zpřesnit hmotnosti plynných obrů po průletu hlavně sondy Voyager 2. Hlavně teda právě po průletu okolo Uranu. To znamená, že teda to, že vlastně bylo Pluto nalezeno podle předpovědi, aspoň zhruba, byl vlastně omyl nebo náhoda. Tak Pluto je potom moc malé, bylo vyřazeno se znovu planet, to všichni asi víme. Pak další takový kandidát na 9. potažmo 10. planetu, byla svýho času populární teorie Nemesis, nebo hypotéza spíš, který měl vysvětlovat údajně periodické vymírání organismů na Zemi. Tam samozřejmě se ukázalo hlavně velmi rychle, že to vymírání není ani zdaleka periodické. Navíc vycházelo by to na v podstatě víc než světelný rok, ta velká poloosaté dráhy. Takže taková planeta by prostě se zásadě nemohla udržet víc než několik oběhů, protože prostě velmi rychle by nějaká blízká hvězda prostě z té dráhy vyhodila. Čímž by samozřejmě rozhodila tu periodicitu a tím pádem by přestal fungovat jako ten periodické vymírání. Samozřejmě ono zadlužení periodický, tak se dá namítat, že by to jako mohlo, tak mohlo být, ale prostě problém to, že s velkou pravděpodobností by hlavně ta planeta byla velmi rychle odebrána ze sluneční soustavy. Navíc po pozorování infračervenými dalekohledy, hlavně sondou Vise, je prakticky vyloučena. Něco takhle velikého, jaký červený nebo hnědej trpaslík.
svýho času byla, byla populární i ne mainstreamově, ale byla se teorie zase hypotéza Tyche, což měl být plný obr hmotnosti zhruba Jupitera ve vzdálenosti asi čtvrtiny světelného roku, který v podstatě, nebo spolu jsou čtvrtiny světelného roku, který měl vysvětlovat vznik dlouhoperiodických komet, čili vlastně rušení Oortova oblaku komet. Opět objekt tohoto rozměru v téhle vzdálenosti byl zase v podstatě vyloučen infračervenou prohlídkou oblohy. Pak samozřejmě jsou tam různý všelijaký dezinterprace, nesmysly, báje, legendy a tak dále a tak dále. O tom se dneska vůbec bavit nebudeme. Takže teď je otázka, jedna z prvních otázek, kterou by si člověk měl položit, jestli je nějaký dobrý důvod, aby nějaká další skutečná planeta, nejenom nějaká jako klasiční planeta nebo planetka, měla existovat. Tak, já jsem se zmiňoval o tom, že jsem začínal jako demonstrátor na brněnské hvězdárně. A pamatuju si velmi dobře, jak jsem během nějaké přednášky pro veřejnost nebo nějakého pořadu právě jako mohl jako hrdě oznámit po nějakém posledním objevu, že už známe víc planet mimo sluneční soustavu než ve sluneční soustavě. Tak od té doby se něco ještě změnilo. Zejména jsem teďka zajímala samozřejmě družice Kepler. A já teď chci ukázat na jenom takovým jako sesypané statistice toho, co Kepler našel, tak všimněte si jedné věci. Vlastně máme, ve sluneční soustavě máme Zemi, jako nejvyšší terestrickou planetu, pak nic, a pak jsou až Uran s Neptunem. Zatímco, z prvotních objevů exoplanet byly takzvaní horký Jupiteři, který se nejlíp detekují pomocí radiálních rychlostí, což je teda kategorie, kterou ve sluneční soustavě nemáme, a byla naprosto nečekaná. A další věc, je tu spousta takzvaných jako super zemí nebo mini Neptunů. Očividně je to kategorie planet, která je velmi běžná. Jo, i když člověk vezme v úvahu různé výběrové efekty, tak prostě superzemí a mini Neptunů je prostě ve vesmíru hodně. Další věc teda těm horkým Jupiterům, v podstatě asi nejjednodušší teorie, která vysvětluje, jak může nějaká plynná planeta existovat velmi blízko hvězdy, je, že tam prostě doputovala. Jo, vznikla dál od hvězdy, kde teda vůbec je vznik plynného bra možnej, a domigrovala různými cestami, většinou nějakou interakcí se zbytkovým, jak s tím zárodečným diskem, nebo s nějakýma nebo s jinýma planetama, až do blízkosti té hvězdy. Čili to jsou hnedka dva efekty, které jako zdánlivě, který prostě v dnešní sluneční soustavě nepozorujeme. Jo, nevíme teda, není tam žádný mini Neptun nebo superzemě, ani nevíme o tom, že by jako planety momentálně migrovaly. Jo, já to mám naopačnou ruku, tak mi to tak. No, k těm superzemím a mini Neptunům. Jak by asi vypadaly? V podstatě, když to vezmeme od Země až v podstatě k Neptunu, tak v podstatě ten nejpravděpodobnější, samozřejmě teďka záleží na tom, jaký vzdálenosti od hvězdy by se nacházely, ale zase to může být nějaké vodou nebo ledem pokryté planety, které čím jsou větší, tím větší je šance, že to prostě bude, že budou mít nějakou výraznou plynovou obálku z nějakého vodíku a helia. Čili v zásadě od nějakých kamenných, vodních až ledem pokrytých terestrických a superterestrických planet až po něco, co se vlastně plynule přechází v planetu podobnou třeba Neptunu. Takže taky někdy se taky používá třeba termín buď plný trpaslík nebo ledový obr. Jo, kdybychom měli mít planetu řekněme o 10x těžší než Země, tak se bude blížit spíš tomu mini Neptunu. Tak, teď je dobrý si uvědomit,
několik drobností z orbitální mechaniky. Dobrý si uvědomit, že perioda planet záleží na velký polose její dráhy. Stručně řečeno, to znamená na tom, jak je ta elipsa dlouhá. Když je ta elipsa stejně dlouhá, i když je ve skutečnosti jinak šišatá, placatá, tak prostě ta perioda je vždycky stejná. Což potom samozřejmě, když si člověk vynese, dejme tomu dráhy, tohle jsou vlastně parametry planetek hlavního pásu, čili toho mezi Marsem a Jupiterem. Kdyby si člověk nakreslil ty dráhy v prostoru, tak je to takový nepřehledný chaos. Ale ve chvíli, když si člověk vynese velkou polosu, čili vlastně si vynáší zároveň periodu oběhu, to jenom v jiném měřítku, tak je vidět, že tam prostě některý velký polosy, potažmo některý periody chybí. Je jich prostě velmi málo. Jsou to poměry malých celých čísel. Jsou to takzvané orbitální rezonance, které můžou být jak stabilizující, tak destabilizující. A v podstatě je to hezky vidět třeba na systému galilovských měsíců u Jupitera, které mají na svědomí to, že Io ještě nevychladlo. Všichni asi víme, že Jupiterův měsíc Io je plný sopek, který jsou živený slapovým třením. No jo, ale to slapové tření by se velmi rychle utlumilo, kdyby tam nebyly další měsíce. To Io vlastně by velmi rychle ztratilo, vlastně ta dráha by se spravidelnila natolik a jeho rotace by se v podstatě zastavila natolik, že by to teplo přestalo být generováno. No, jenomže je tam ještě Europa a Ganymedes, které paralelně pravidelně tu jeho dráhu vlastně destabilizují. Čili třeba na Io je krásně vidět, že vlastně je tam ten destabilizující vliv ostatních měsíců a stabilizující vliv toho, že se vlastně tenhle ten vliv přeměňuje na teplo v podobě těch vulkánů na Io. Podobně ještě hezký příklad, jak se dá vymést na dálku nějaká oblast, v tomhle případě dokonce oblast prostoru, nejenom tady to u Saturnu je to krásně vidět na jeho prstencích, protože tam ty dráhy těch těles, které tvoří prstence, jsou prakticky kruhový, tak tady to vidět nejenom na velký polose nebo na frekvenci, ale opravdu je to vidět v prostoru, tak třeba to známý hlavní Cassiniho dělení má na starosti rezonance, orbitální rezonance s měsícem Mimas. To je ta hvězda smrti. Tak. No a teď je otázka teda. My víme, jak sluneční soustava vypadá dnes. Ale samozřejmě je naprosto legitimní otázka, jestli tak vypadala vždycky. Jo, otázka stability sluneční soustavy je otázka, která naprosto dává smysl. Potíže v tom, že je to obecný problém N těles. Vzhledem k tomu, že problém 3 těles se nedá jakkoliv rozumně řešit analyticky, nějaký nerozumný řešení existuje, tak samozřejmě to znamená, že to nutný počítat jako přímou numerickou simulaci. Jo, i ve chvíli, kdy se člověk omezí, samozřejmě v tom případě vlastně stačí se omezit na newtonovskou gravitaci, tak je to případ takzvaného deterministického chaosu, když sice známe přesně jako ty zákony, podle kterých se to řídí, ale v zásadě není možný ten systém předpovědět zcela. Ten takzvaný Lyapunov čas, což je vlastně takový, řekněme, poločas toho, za jak dlouho se vám simulace musí nutně dostat do stavu, který už jako neodpovídá realitě, je v sluneční soustavě asi 50 milionů let. Já jsem nepočítal, musím tomu věřit. S tím, že na těchto měřítkách už rozhodují přesnosti těch vstupních parametrů v řádu metrů. Což znamená, že třeba v případě nějakých plynových obrů prostě není šance už jako jakkoliv zpřesnit. Jakýmkoliv jako, jo, tam stačí, když se vám prostě pohne něco uvnitř té planety. Když ji perfektně změříte zvenku, tak prostě z hlediska hmotnosti už jako to takhle přesně nezměříte.
krom toho prostě ty nároky pak začnou stoupat exponenciálně prakticky, nebo možná ještě rychleji, takže prostě zhruba, takže řekněme, že víc než nějakých 50 milionů let se vlastně nedostanete do toho stavu, že byste mohli říct zpětně, víme, kde jsou planety teď, tak to pustíme pospátku, to není problém, a řekneme ano, v roce 48 milionů let 560 426 4. července byl Jupiter tady. Jo, tak to jakmile překročíte těch pár desítek milionů let, tak už to prostě, tohle už prostě říct nemůžete. Ale co můžete udělat je, co se vám bude pořád zachovávat, je celkový charakter toho systému. Jo, prostě můžete zjistit, jestli ten systém, tak jak ho pustíte, jestli je stabilní, jestli je nestabilní, jestli se vám třeba často stane, že tato planeta z toho systému vypadne. Jestli se vám často stane, že naopak nějaký třeba tyhle dvě planety, já nevím, řeknu si, vymění místo, jo? Pravděpodobný, ale budiš. Čili nemůžeme v té chvíli už nejde zkoumat přesný vývoj toho systému, ale můžeme dělat statistiku. Zase na druhou stranu, prostě dělat zásadně to řešení hrubou silou, jo? Prostě udělám 100 000 modelů, jo? 100 000 slunečních soustav, jo? A pustím je, jejich vývoj simuluji prostě pár miliard let. No, prostě nahradím naši, no, jednak částečně neznalost a částečně v zásadě principiální nemožnost to spočítat přesně, tím, že řeknu, tak prostě fajn, když budu vědět, že tenhle model mi dává něco, co se podobá sluneční soustavě v jednom případě z 20 a tenhle případě, v jednom případě z 5, no, tak ten druhý model je asi lepší. Jo, takže je větší šance, že na začátku to bylo takhle. Tak. Teďka je tam jedna z takových otázek, která vlastně není, řekněme, vyřešená ještě úplně. Krom toho otázka, jestli není úplná zhora, jestli opravdu existovala, je událost, které se říká pozdní těžké bombardování, no, pozdní velké bombardování, late heavy bombardment. V podstatě je to převážně teda zdatování kráterů na Měsíci a několika dalších jako méně důležitých jako indicí. Vychází z toho, že asi nějakých 600-800 milionů let po uspořádání nebo vytvoření sluneční soustavy se prostě sluneční soustava prohnala vlna planetek, která prostě bombardovala vnitřní sluneční soustavu. Jo, vidíte, že ten nárůst oproti tomu stavu, který byl, nějak byl asi o 3-4 řády odhadem, jo, což je teda poměrně hodně. Mimochodem zajímavý je, že někdy konci toho velkého pozdního bombardování odpovídají první fosílie nebo první stopy po pozemském životě. Takže pokud to takhle vypadalo, tak v zásadě život vznikal za velmi dramatických okolností. Otázka samozřejmě je, jako, proč by ve chvíli, kdy už sluneční soustava existuje, už je v zásadě hotová, proč by najednou prostě mělo přijít něco takovýhodle? Jo, jak spustit nějaký takovýhle kataklizma? No, modelováním. V podstatě velkou změnu v vychápání vývoje sluneční soustavy, nebo řekněme, velmi dobře dokumentovanou práci je model skupiny z NIS, čili ten model je hezký, ale není to NICE, ale model NIS, podle toho francouzského města. Co do okolností se pamatuju, že jsem právě na něho psal článek na Oslu, právě když jsem v roce 2005. A ten říká vlastně tohle, tady je to vidět pohybu, samozřejmě v nějakých časových úsecích. Na začátku byla sluneční soustava mnohem kompaktnější. Jo, když si podíváte, jo, tady máte tohoto, vejde se to do 20 astronomických jednotek. Jo, tady máte Jupiter, Saturn, Uran, Neptun. Vnitřní sluneční soustava je tam v zásadě jako trochu pominutá z tohle modelu, nebo je velmi zjednodušená. A poměrně hustý takový jako proto-Kuiperův pás nějakých zbylých planetesimál. No, když to pustíte takhle, tak máte poměrně vysokou šanci, že po několika stovkách milionů let, jim to vyšlo typicky nějakých asi 800-900 milionů let, dojde k tomu,
že se vám pozmění dráhy, dráhy Jupiteru a Saturnu tak, že se dostanou do rezonance s 3:2, která je stabilní, na 2:1, která je nestabilní. Ten mechanismus měl být takový, že totiž tím, že Neptun je vlastně na vnitřním okraji toho Kuiperova pásu a Jupiter je vlastně naopak vlastně ten nejvnitřnější obr, tak díky tomu, že má tam jakousi asymetrii v tom, jak často přichází planetky jakoby zevnějšku a zevnitř, tak samozřejmě při každá ta planetka nepatrně pozmění dráhu i té mnohem těžší planety. Jsou to jako nepatrné změny, ale nasčítá se to. Čili výsledkem bylo, že vlastně právě podle tohoto modelu aspoň, že teda vlastně dráhy toho Jupitera a Saturnu se k sobě začaly blížit natolik, že teda vlastně došlo k tomu, že se dostali do rezonance a v té chvíli se velmi rychle začaly prostě měnit dráhy hlavně Jupiteru a Saturnu. Ty rozhodili Uran a Neptun. Nejvíc to odnesl Neptun, který vlastně pročesal ten protokajprův pás, rozsypal ho po sluneční soustavě, což samozřejmě odpovídá tomu velkému těžkému bombardování pozdnímu. A navíc vlastně ten Kuiperův pás vyčistil, takže v zásadě těch planetek tam bylo dneska velmi málo. Navíc to vysvětluje ještě několik věcí, takže jednak to vysvětluje to, proč jsou Uran a Neptun tak daleko od Slunce. Navíc to vysvětluje, kromě toho velkého těžkého bombardování, taky velký sklony některých planetek. A to jednak třeba Trojanů, jo, který prostě původně zřejmě byli na, to byla jiná skupina, zatímco tady vlastně potom rozhození do těch moderních pozic, prostě se tam v zásadě Jupiter nachytal nějaký úplně jiný planetky. To samé je to pro transneptunický tělesa. Dneska je poměrně typický, že mají velký sklon k ekliptice. Jo? Tohle na tom začátku není důvod, ten disk je prostě v zásadě plochej, no ale ve chvíli, kdy je vytvořený tím, že je vlastně z rozhozených planetek, no tak v té chvíli samozřejmě už nějaký velký sklon k ekliptice dávají lepší smysl. Ten model je v zásadě, na něj se vlastně odvolává kdokoliv dneska, kdo mluví o historii sluneční soustavy. Ten původní model má několik chyb a jedna z nich je, že ta cesta toho Jupitera na tu dnešní pozici trvá relativně dlouho. A v té chvíli by to rozhodilo vnitřní planety. Jo, jako v podstatě bychom zřejmě jako přišli o nějakou část terestrických planet. To samozřejmě to se taky jako může stát v zásadě, ale není to úplně hezký. Tak, Nesourdis s Morbidelem relativně nedávno navrhli řešení, kdy říkají, že vlastně mezi typického, nejlíp to vychází, když je umístěný vlastně mezi Saturn a Uran, pokud se umístí do té, řekněme, počátečního stavu sluneční soustavy ještě jeden obr navíc. Jo, malý plynový obr, řekněme zhruba právě tak někde na úrovni toho Neptunu, nebo trochu menší, možná dokonce dva ještě o něco menší obři. Výsledek je ten, že potom samozřejmě pořád k té nestabilitě dojde, ale ta změna už netrvá nějaký miliony let, jo, hlavně ta problematická část, kdy Jupiter by vyčistil vnitřní planety. Ale je to mnohem rychlejší. Není to teda, teď jsem nedávno, ještě nemám prostudovaný, nedávno mi nedávno někdo publikoval práci, která teda tohoto taky napadá, říká, že ani takhle by to nefungovalo úplně dobře. A že ve výsledku to nezlepšuje tu situaci o tolik, o kolik si autoři tihleti myslí. Jo, takže samozřejmě jako tohoto jsou pořád, to je ten problém toho modelování. Jo, vy samozřejmě uděláte, ten model je jenom tak dobrý, jak jsou vaše vstupní podmínky a co všechno jste schopni do toho modelu zahrnout. Jo? Takže prostě podle toho, co do toho zahrnete nebo nezahrnete, tak přesně se vám pak může ta statistika měnit, že v jednom případě vám ten model je úspěšný v 1% a někomu jinému jenom s trochu jinýma podmínkama nebo s zahrnutím trochu odlišného nastavení nějakého efektu je třeba 10%. Jo? A to pak najednou jako... To pak najednou samozřejmě je velký rozdíl. V tomhle případě, jinak teda vychází z toho každopádně jedna věc, že v tomhle případě by ten
plynový obr byl vyhozen ze sluneční soustavy v podstatě na únikovou rychlost. S tím teda, že samozřejmě tím pádem by se z ní stala taková ta jako bludná planeta nevázaná na žádnou soustavu. Takhle nějak to vypadá, když se to rozpustí právě jakoby jako záznam screenshot právě se simulací s tím pátým obrem. Jo? Vidíte, že právě ve chvíli, kdy se rozhodí Jupiter a Saturn, tak právě ta migrace Saturnu vyhodí toho vnitřního obra. Tak oni se můžou planety vylučovat sami, že jo? Ne, my je vylučujeme z planet. Tak. Tohle to je taková jako... Akorát teda to rozhodnutí nám nezabralo trochu méně času teda, jo. Jinak mimochodem, třeba k tomu vysvětlení toho velkého pozdního bombardování existují třeba ještě alternativy, například varianta, že na vnitřním okraji hlavního pásu planetek, vlastně za Marsem, před Jupiterem, byla ještě na začátku nějaká malá planeta o hmotnosti v řádově třeba Merkuru, jo, která právě taky postupně pak jako vymizela podobným způsobem. A že vlastně teda ve skutečnosti pozdní dnešní bombardování není od Kuiperova pásu, ale od hlavního pásu planetek. Jo? Takže je spousta věcí, které na to modelování nejsou jasný. Jo? Jako není to úplně jako archeologie. Jo? Jako je to pořád taková jako archeologická statistika. No, otázka je teda, co se stane s tou planetou, planeta, která je vyhozena z té sluneční soustavy, jestli musí otéct navždycky. No nemusí. Protože ve chvíli, kdy je vyhozena, tak může být v tom disku, pokud se dostane buď dostatečně brzo po vzniku své soustavy, to znamená, že tam ještě spousta plynu, anebo je tam i dostatečné množství těch malých planetesimál, tak ona vlastně s trochou štěstí, samozřejmě, může být vlastně po cestě z té sluneční soustavy interakcí s tím zbytkovým buď plynem nebo těma planetesimálama, vlastně její dráha může být pozměněna natolik, že zůstane ve sluneční soustavě. Ale velmi pravděpodobně bude mít v té chvíli poměrně velkou výstřednost a poměrně velkou vzdálenost od slunce perihelia. Čili jistý mechanismus, jak by se i třeba takováhle vyhozená planeta vlastně v té soustavě nakonec udržet mohla, existuje. A teď samozřejmě na druhou stranu všimněte si, že se tam jako hodnotí, jako, už se tam jako hromadí kdyby, jo. Tak. A teď je tady zásadní věc, že dlouhou dobu byla sluneční soustava, dobře, tohle, v éře moderní astronomie tohle, v době, kdy se, jako, se začal bavit o tom, jako, že existuje Kuiperův pás, tak v zásadě jako, tak jako tady někde. Jo? No jo, ale pak začaly se objevovat tělesa, jako byla třeba Sedna, nebo 2012 VP113 a ještě jsou jako další, který mají obrovsky dlouhý velký polosy, čili mají dráhu, která sahá velmi daleko od slunce. Většinou jsou teda velmi výstřední. To samozřejmě může být výběrový efekt toho, že samozřejmě Sednu jsme neobjevili tady, ale Sednu jsme objevili blízko při sluní. Jo, prostě tady by pro současnou techniku byla nepozorovatelná. Takže samozřejmě to znamená, že jakýkoliv těleso rozumný nějaký takovýhle velikosti, jo, jako třeba Pluto nebo menší, může dneska vlastně objevovat který by měl zároveň dráhu s velkou polosou, může objevovat jen a pouze na dráhách, které jsou velmi výstřední. Jo, takže tam je ten výběrový efekt. Ale to, že ty dráhy jsou výstřední, to není zase tak, to ještě jako s tím by se dalo poprat. Tady si všimněte jedné věci. Tady máme Neptun, tady máme Pluto, tady máme Eris a všimněte si, že jak jsou daleko od slunce perihely. Jsou pořád více ve stejné vzdálenosti. No jo, ale třeba taková Sedna, ta má i perihel víc než dvakrát dál než Neptun, spíš třikrát. A stejně tak třeba to jsou 212 VP113. To byly takový první dva případy,
který ukázali, že s dynamikou té obálky sluneční soustavy může být něco v nepořádku. Já myslím, že doufám, že mám... Jo. Tam totiž je potřeba si uvědomit druhou věc. Zase Keplerovy zákony. Prostě kdykoliv mám orbitální mechaniku, tak prostě jako tak, jako se v elektromagnetismu člověk vždycky vrací k Maxwellovým rovnicím, tak u orbitální mechaniky se nedá obejít bez Keplerových zákonů. Jako k tomu, aby člověk pochopil, jak to zhruba funguje. Tak taková jako trivialita, jo, kterou člověk si ale musí jako důkladně zapamatovat je, že vlastně, když mluvím o nějakých stabilních oběžných drahách v centrálním gravitačním poli, čili okolo nějakého symetrického tělesa, tak jakmile mám nějakou periodickou dráhu, čili od kruhový po eliptickou, tak v té chvíli, jakmile na mě nepůsobí žádná síla, no tak v té chvíli to znamená, že já periodicky procházím jedním a tím samým bodem prostoru vůči teda tomu tělesu, okolo kterého ho bíhám. To má... Je to nějak dobrý si uvědomit, že třeba šikmej vrch v gravitačním poli Země je jenom nepovedený kousek elipsy, pokud je to ve váku. Jo? Prostě, šikmej vrch je prostě ve skutečnosti let po oběžný dráze. Jenom překáží ta Země teda. Teď další věc. Když chci zvýšit, to je v zásadě základy jako orbitální mechaniky nebo nějakého manévrování na oběžné dráze, základní manévr je zvýšení pericentra nebo apocentra. To se dělá tak, že v tom opačné apsidě, v tom opačném konci té elipsy udělá manévr po směru nebo protisměru letu. Samozřejmě ten základní idealizovaný případ, dá se vymyslet, vymýšlet spousta různých, ale dobrý si uvědomit, že k tomu, abych zvýšil pericentrum, tak musí být nějaký působení v apocentru. A obráceně. Ne, samozřejmě neplatí to úplně dokonale, samozřejmě může to být někde jinde podráze, teď se ta dráha bude ještě různě točit a podobně, ale výsledek je teďka jedna věc. Když se podíváte, to, že totiž pokud by poslední velká planeta nebo poslední nějaký větší vliv ve sluneční soustavě byl Neptun, tak samozřejmě on bude ovlivňovat ty věci jenom zhruba do své vzdálenosti. To znamená, že on může zvýšit apocentrum toho tělesa. No jo, ale pokud bych chtěl zvýšit zároveň jak apocentrum, tak pericentrum, tak najednou nemám jak. Protože k tomu, abych zvýšil apocentrum, no tak bych potřeboval nějaké působení tady, ale tady ten Neptun není. Čili pokud se začal nacházet tělesa, který měli velký vzdálenosti perihelu, tak to byl první signál, že někde ve velké vzdálenosti od Slunce se dějou nějaké manévry s těma planetkama. Jo, není samozřejmě, jako to ještě neříká přesně jaký, ale důležitý je, že prostě na takovouhle dráhu se nemohla ta takováhle planetka dostat jenom působením Neptunu. Jo, teď samozřejmě můžeme myslet, jako jak to bylo zárodečné disko, to ví co všechno, ale rozhodně za to nemůže jenom Neptun. Tak. Tady je, ono je to vidět, na tom, ne, je to moc co vidět není, zvlášť na tomhle malinkým, ale když si vynesete právě tu orbitální, tu vzdálenost, ne vzdálenost perihelu, právě periodu a velkou poloosu, tak jednak je vidět, že se tam ty velké poloosy zhlukujou. Jo, prostě v některých tělesech je víc než jiných. Jsou tam tělesa, které jsou v rezonanci s Plutem, v rezonanci s Neptunem, jsou tam klasický Kuiperův pás, je tam ten takzvaný rozptýlený disk právě těch těles, které mají velmi jako skloněné dráhy. No, ale už v roce 2007 byl vlastně poprvé právě, aby se vysvětlili tyhle ty jako trochu ty drobné podivnosti. Aspoň to, co jsem zatím našel poprvé, předpovězen nějaký
nějaký takový poměrně výrazný objekt v řádově polhmotnosti Země, s perihelem právě mnohem dál než Neptun, zhruba dvakrát dál, s afelem ve vzdálenosti bajvoko 150 astronomických jednotek a s velkým sklonem ke ekliptice. Nebo právě, aby se vysvětlili tady ty zvláštní zvláštnosti. Ta sedna s tím, tyhle jsem vyskytl na nás VP113, s tím zamíchali ještě o trochu víc. Když si totiž vynesete vzdálenost perihelu, tak tady si právě všimněte, že tady někde vzdálenost Neptunu od Slunce, tak tomu se říká Kuiperův útes. V podstatě bez ohledu na to, jak daleko je apocentrum, to je vlastně v podstatě stoupající excentricitou, tady to excentricita, čili výstřednost, čili čím vyšší výstřednost, tím ta dráha je nataženější, takže tím pádem, když tady mám perihel, tak vlastně ta dráha je sahá dál od Slunce. No jo, ale při Sluní je prostě pořád blízko. No a teď tady máme sednu a VP212 VP113. No, úplně jako z ničeho nic. Pak je tam ještě zajímavá další věc. Nejenom tyhle tělesa mají velmi podobný takzvaný argument perihelia. Čili v zásadě natočení té dráhy vůči jarnímu bodu. Čili v zásadě jsou zhruba podobně orientovaní v prostoru. A nejenom těch těles je vlastně poměrně víc. Když se bavíme, a zvlášť když člověk vynese ty tělesa, který vůbec zalítají daleko od Slunce, bez ohledu na to, jestli mají perihel daleko nebo blízko. To je taky jako zvláštní. Čili Truchlo se Shepardem, Truchlo je mimochodem žák Mikea Browna, který teda tohoto s Konstantinem Batgirem v lednu oznámili. Ty jména tam uvidíte různě jako propermutovaný v různých kombinacích. Už tehdy předpověděli, že by tohoto se dalo vysvětlit tím, že by existuje nějaká super země ve vzdálenosti zhruba 250 astronomických jednotek od Slunce. Oni tam nebyli schopni moc řešit excentricitu a různý další detaily té dráhy. V podstatě Mikeu Brownovi a Konstantinu Batyginovi se vlastně ten výpočet tak trochu nelíbil. Takže v podstatě původně chtěli popřít tuto práci a simulovali všechny možné jako podmínky a navíc trochu jinak si vybrali ty tělesa, které zahrnuli do statistiky. Vybrali si vlastně 6 těles Kleprova pásu, které nejsou, jejich dráhy jsou natolik už daleko od Neptunu a zároveň i z hlediska periody a podobně a sklonu, že vliv Neptunu na ně je už zanedbatelný. Vyšlo jim z toho obrovského množství těles Kuiperova pásu, jim zůstalo 6 těles, prosím vás, jo? Takže jako žádná velká statistika. Na druhou stranu stačilo to k tomu, že podle těch simulací to vypadá, že ty dráhy nejsou náhodné a podle těchto pánů říkají, že ta pravděpodobnost je asi setina procenta, že by se ty dráhy těch těles mohly uspořádat takhle sami od sebe. Bez nějakého jako právě rušení nějakou větší planetu. 20. ledna to oznámili v Astronomical Journal. Tam tady nebudu ukazovat ten analytický postup, který jako nemá, řekněme, ten je sice líp počítatelný, ale zase neumožňuje počítat právě některé detaily té dráhy. A pak samozřejmě numerické výsledky. Já to ukážu jako velmi ve zkratce. Ten problém je zhruba takovej. Když se podíváte, tak to jsou ty tělesa, které oni vybrali. Ten projektor umazává jednu věc, co nevadí. Čili, když si rozmyslí člověk, co to znamená jednotlivé orbitální parametry, tak v podstatě ty tělesa směřují. Vlastně jejich pericentrum směřuje zhruba do stejného jako kvadrantu vůči sluneční soustavě. Jejich
jejich body, kde se vlastně přecházejí nad a pod rovinu sluneční soustavy, jsou zase prostě v rámci jako poměrně malého rozptylu. Stejně tak i směr, řekněme směr té roviny, směr v rámci té roviny jejich oběhu, tak pericentrum je zase zhruba pod stejným úhlem. Což ale teda ve výsledku vede k tomu, že ty dráhy, ty nemají jenom třeba podobnou periodu můžou mít třeba dvě takovýhle dráhy. Nebo já se musím nakreslit, teď se mi hrozně zamotají ruce, ale třeba takovýhle dráhy, jo, prostě může být skloněný, takhle skloněný, jo, můžete mít dráhu, která má prostě naprosto stejné směry těch uzlů, ale jedna vypadá takhle, druhá vypadá takhle, jo, může ta dráha se může všelijak jako točit ve všech možných směrech, ale tady jde o to, že tyhle ty tělesa, která by neměla být rušená Neptunem, mají ty dráhy v podstatě opravdu v podobné oblasti prostoru, což už je z hlediska orbitální mechaniky velice divný. No. Oni dělali pak to už je jejich, řekněme, následujícího článku, který je asi, myslím, 2 měsíce starý, kde to zobrazovali trochu podrobněji. Každá ta tečka, jo, je jedna planetka v té simulaci. Jo, těch simulací udělali teďka nevím kolik stovek, možná tisíc. Teď samozřejmě zpracuje to statisticky, tohle jsou ty tělesa, které teda by tam měly vycházet, tohle jsou ty, které jim vychází. Jo, vidíte, že v zásadě tohle jsou výsledky, které jsou počítané s tou oznámenou planetou. Krásně, reprodukce toho Kuiperova útesu, clustering, vlastně to shlukování těch orbitálních parametrů, reprodukovaný. A výsledkem je, tohle je počítané právě pro dva různé parametry ty rušivé planety. Čili vidíte dráha s velkou polosou a s nezanedbatelnou výstředností. Teď samozřejmě jako zkoušeli všechny možné typy jako výstřednost, poloosa, ještě navíc sklon, jo, samozřejmě orientace. No, výsledkem bylo, jo, teď jo, tady máte, takže vlastně nejpravděpodobnější je, když budeme mít planetu s nějakou, řekněme, takovou střední excentricitou, nebo střední, na planetu vlastně velmi velkou, jo? Když se podíváte, tak 0,5, to je takováhle elipsa, jo? To už je hrozně placatý. A s velmi velkou vzdáleností afelu. A zároveň velkou vzdáleností pericentra. Takhle nějak to vychází teda v porovnání s těma právě testovanýma objektama. Vidíte, že ty testované objekty všechny vlastně opravdu jsou v jednom kvadrantu prostoru. Jenom pro srovnání, tady ta úsečka prostě vlastně vnější průměr oběžné dráhy Neptunu. Jo? Pro srovnání zase tohleto, ta vzdálenost, tak to je vzdálenost, který je teďka Voyager 1. Jo? Jo, který samozřejmě mimochodem, jo, aby si člověk uvědomil, že jo, z hlediska třeba fyziky kosmického plazmatu už se říká, že ta Voyager 1 opustil sluneční soustavu. No dobře, ale ty planety tam jako evidentně jsou. Jo, takže rozhodně ji neopustil z hlediska orbitální dynamiky. Čili si podíváte, tak tohleto je v zásadě světelný týden. Jo. Čili vzdálenost od Slunce už je tam opravdu velká. No, všimněte si, že teda ty čísla, které tady jsou, jo, 4, 10, 7, 3, 0,7, to jsou procenta úspěchu reprodukce těch orbitálních parametrů, těch zlukování těch drah. Jo. Čili vidíte, že jako suma sumárum to jako dává docela smysl, ale jako žádná z těch simulací jako není úplně dokonalá. Na druhou stranu 10% proti setině procenta je trochu zlepšení přece jen, že? Takhle to vypadá ve větším. Zajímavý je, že pak ještě, když do toho zahrnu i dodatečně analýzu některých jiných typů planetek, tak i ty dokonce vykazují takový jako vlastně jiný typ
zvukování v prostoru, kdy vlastně se staví ne jakoby takhle jakoby navlečený na tu, na tu dráhu té planety, ale v podstatě jsou na ní kolmí. Jo? Což je jako zase další takový jako podpůrný matematický důkaz, nedůkaz. Takhle to vypadá teda v pohybu, abyste si udělali představu, jak to vypadá prostorově. Jo? To jsou ty dráhy těch testovaných těles. A takhle vlastně na ně, vlastně jako částečně vrovně a částečně provlečená je tím ta dráha té planety 9, pokud tam teda je. Taková je předpověď a samozřejmě jinak ta dráha, co tady je, tak to je jenom jedna z těch, co vycházeli nejlíp. Jo? Jako tam, viděli jste, že ten rozsah těch parametrů je poměrně velký. Můžete mít prostě dráhu, která nebude zlákat tak daleko od slunce a bude mít malou excentricitu. Stejně tak z podobných dobrých výsledků dosáhnete toho, když budete mít dráhu velmi výstřednou a velmi vzdálenou. Jo? Tak, ještě jeden. Teďka taková jako otázka, jestli takováhle planeta je planeta nebo planetka. Tak samozřejmě na 2006, já jsem zapomněl opravit, na zhromáždění Mezinárodní astronomické unie v Praze, v podstatě v reakci na nalezení planetky Eris, která se ukázala, že je minimálně stejně velká, a nakonec ukázalo, že vlastně spíš větší než Pluto. A tím pádem hrozí, že by se teda děti v učebnicích jako učili 9 planet, 20, 50 a přestalo by to dávat smysl. Tak je potřeba teda přejít z historicky definovaných planet na fyzikálně definované planety. A v podstatě ty podmínky jsou teda, že obíhá kolem hvězdy, to by v tom případě splněno bylo. Má dostatečnou hmotnost, aby gravitační síly sformovaly do přibližně kulového tvaru. Vzhledem k tomu, že nejlíp vycházely simulace v okolo 10 hmotností Země, tady samozřejmě, tady ještě teda oni sami mají ještě trochu jako mezery, autoři přiznávají, že tak že nestihli prozkoumat velkou sadu hmotností. Jo, zkoumali něco jako 1, 5, 1, 10, a myslím ještě 0,1, ale tomu to nevycházelo vůbec. S tím, že teda by to mohlo být třeba víc o něco. Tak taková planeta by určitě byla kulatá, jako gravitace, jako tou vlastní vahou. No a zároveň ta planeta musí být dominantní v zóně své oběžné dráhy. To se dá charakterizovat několika způsoby. Je s tím spojený pojem tzv. Hillovy sféry, čili v podstatě oblast, řekněme vzdálenost, do který je ten vliv toho tělesa natolik dominantní, že je schopný si udržet vlastní družici. Jo, čili prostě Jupiter má svůj vlastní měsíce, i když obíhá okolo Slunce a Slunce mu je nesebere. Prostě protože leží hluboko uvnitř Hillovy sféry okolo Jupiteru. Z hlediska toho, jak by měla být podle autorů velká a vzdálená planeta 9, důležité je si uvědomit, že čím jsme dál od Slunce, tím samozřejmě ten relativní vliv toho tělesa je vlastně větší, planety. Tak to samozřejmě vychází zcela jasně, že když se podíváme, jak dlouho tohle je v podstatě hmotnost tělesa v závislosti na vzdálenosti od Slunce, k tomu, aby za řekněme, dobu trvání sluneční soustavy řekněme, vyčistil svoji dráhu. Jo? Vyčištění může znamenat třeba právě to, co vlastně jako dělá ta planeta 9, pokud to dělá. Jo, že prostě si v zásadě, když bych řekl jako jednoduše, uspořádá si ty ostatní tělesa podle svýho. Tak vidíte třeba, že vlastně i takový malý Merkur prostě je v tom směru naprosto krásně dominantní na svýho běžní dráze, plynový obři naprosto perfektně. Ku podivu nejhůř na tom je vlastně Mars, protože je poměrně malý a už poměrně daleko od Slunce. A Pluto, Ceres, prostě všechno jako hluboko pod. A planeta 9 by měla být těsně nad touhle hranicí. Tam samozřejmě jde o to, že ona má sice velkou relativní zónu té své působnosti. Asi vychází to na, řekněme, zhruba milion kilometrů.
Jo, čili by si v zásadě byla schopná udržet takovou jako malou, možná byla víc, myslím, jedna astronomická, ne, bylo to víc, myslím, jedna astronomická jednotka, to by mi to vycházelo, když jsem to počítal. Čili ona by si byla schopná udržet vlastní malou sluneční soustavu, má tohle ten problém, že jak má velmi dlouhou periodu oběhu, tak to vyčištění té dráhy trvá velmi dlouho. Jo? Takže, ale vypadá to, že by to měla stihnout, takže v tomhle směru by měla teda být jako planeta, pokud tam je. Další věc, když jsem zmiňoval tu hypotézu Tyche a hypotézu Nemesis, tak hypotéza Nemesis tam má naprosto jasný problém s tím, že by ta Nemesis prostě byla vytržena nějakou průchodem nějaký blízký hvězdy. No a vypadá to, že i podle nějakých takových jako hrubých odhadů, i šance už v té vzdálenosti okolo 1000 astronomických jednotek za dobu trvání sluneční soustavy je asi jenom 50%, že průchod nějaký blízký hvězdy by tu planetu 9 z té dráhy nevystrčil. Tak, jaký jsou teda předpovězený vlastnosti té deváté planety? Tak, hmotnost zhruba 10 hmotností Země. Což by odpovídalo nějakému tomu mini Neptunu, spíš než super Zemi. S tím samozřejmě je tam samozřejmě jako velký rozptyl, nejpravděpodobně to bude něco mezi 5 a 20. Koukal jsem na nějaký rozhovor s Batyginem a Brownem a právě třeba ten mladší říká, že by to mělo být spíš těm 20, zatímco Brown zase říká, že to je spíš těm 10, jo? Takže ani oni sami se samozřejmě vzdálka nejsou jistý. Tohle jsou řekněme vykreslený rozumný průběhy dráh, ze kterých vycházely pak s rozumnou pravděpodobností to pozorování zvukování těch ostatních planetek. Když se podíváte, tak jo, tady máte ekliptiku, galaktickou rovinu. Tohle tady je vzdálenost, čili v tohleto je směr, jo, rekastenze, k Aphelu. Jo, tady máme perihel, Aphel. Ten Aphel by mohl být řekněme zhruba 1000 astronomických jednotek od Slunce, možná až 1500, možná taky třeba 500. Ten perihel by měl vycházet zhruba 300 astronomických jednotek od Slunce. Všimněte si, že už tady se opakuje těch 20 až 40 stupňů sklonů, který připověděli kdysi už těch předtím asi 9 lety Likavka s... no... Co tady tam? A perioda vychází na nějaký desítky tisíc let nejspíš, jo? Nejspíš okolo 20 tisíc let. Přidej Uber, ono to jde velmi rychle, to změna. No, a teď jde o to, kde taková planeta bude nejspíš. Nejspíš bude v Aphelu, protože když má výstřednou dráhu, no tak samozřejmě, tak jako komety se drží v Aphelu dlouho, tak vlastně stejně tak je největší šance, když se náhodně podívám na nějakou dráhu komety, tak náhodně ji nejspíš najdu v Aphelu, jo? Protože tam se zdržuje největší procento času. Potíž je v tom, když se podíváte, jak ten Aphel vychází k ekliptice a galaktické rovině zároveň. Čili zrovna do oblasti, kde je spousta objektů na pozadí. Já se k tomu ještě dostanu. Tak, teď otázka ještě je, že tohle je takový příběh, který v zásadě preferují ti samotní autoři. V zásadě jim se vlastně ta myšlenka, že by to mohl být ten ztracený plynový obr, dost líbí. Jo, jako už v tom původním článku samozřejmě zmiňují několik různých možností, jak by taková planeta mohla vzniknout na takovýhle dráze, nebo jak by se na ní mohla dostat. A tohle byla ta jedna z těch, která evidentně jako je zaujala jako nejvíc. Samozřejmě existují možnosti různé. Tak, jednak samozřejmě dá se uvažovat o tom, že nějaký průchod hvězdy v minulosti, samozřejmě to už dneska se taky nedá dopočítat, prostě protože tam je ten stejný problém jako u pouštění pospátku vývoje sluneční soustavy, no tak jako najít, kde před asi třeba miliardama let, třeba no čtyřma, prostě byly nějaké hvězdy v galaxii, je prostě zcela nemožný, hlavně k tomu, že někdy ještě neexistovaly. Je ta šance, že by nějakou planetu, nějakého plynového obra nebo nějakou superzemi vytrhla jenom na tuhle dráhu, jenom průchod nějakého tělesa. Ta šance je poměrně malá, ale jo, zhruba 10%, že by to těleso z té sluneční soustavy nevyletělo úplně. Podobně malá je šance na to, nebo ještě možná co menší, že by při nějakém průchodu bylo zachyceno těleso od hvězdy jiné. Jo. Navíc to má takový jako nepříjemný vedlejší podmínku. Šance na to,
že dojde k tak blízkému průchodu hvězdy, aby se vůbec bylo možné nějak vyměňovat nebo postrkovat i poměrně blízké planety, byl největší zřejmě v době, kdy vzniklo Slunce, čili v té jeho zárodečné hvězdokupě, protože prostě hvězdy jako nejčastěji vznikají jako po poměrně velkých počtech, která samozřejmě, ta hvězdokupa se samozřejmě dneska už od té doby dávno rozpadla. A tak v té zase na druhou když budete mít v té době zase je problém, že když už tam to těleso jednou je na takovýhle dráze, no tak zase těch ostatních hvězd je tam okolo tolik, že i na takhle, i na té relativně krátké ještě vzdálenosti od Slunce by ta dráha zase nebyla stabilní. Čili by k takovému blízkému průletu muselo dojít zase zřejmě až někdy potom, co se rozpadla ta zárodečná hvězdokupa Slunce. Otázka taky třeba je legitimní, jestli nějaký podobný efekt se nedá místo jedné velké planety udělat spoustu menších. V zásadě nějaký, bych to řekl, takový jako kajprovský roj. Jo? Vypadá to, že ne, že prostě ten efekt by se časem prostě rozplynul. Jo? Prostě rozsypaly by se oběžné doby, ty orbitální parametry a už by prostě nebylo možné tím ovlivnit ty ostatní planetky natolik, jak pozorujeme. Taková jedna ze základních námitek, která nastala hnedka po tom, co se objevila ta hypotéza planety 9. Protože samozřejmě všechny tyhle ty scénáře s nějakým vyvržením planety a jejím udržením vždycky mají spoustu ale, jo? Prostě musí být vyvržena, musí být, teď když už je vyvržena, tak nesmí odletět úplně a tak dále a tak dále. Tak samozřejmě mnohem příjemnější by bylo, jako, kdyby to byla vlastně opravdu planeta, která tam vznikla. A teď samozřejmě ale základní protiargument je, že poskytou materiálu tam nemohlo být dost. No, teďka dělali pánové Bromley s Clenonem nějaký simulace. Nestačil jsem tu práci pročíst úplně jako do detailů, ale v zásadě tvrdí, že za jistých okolností by to možný bylo. Potíž je v tom, že taková planeta by nejspíš měla poměrně malou excentricitu. Na druhou stranu, v rámci toho, co spočítali ten Batykin s Brownem, jsou tam i varianty, které tu excentricitu velkou nemají. A přesto dávají rozumné výsledky. Samozřejmě, že jo, právě ti pánové, kteří počítali právě to, řekněme, to zadržení nějakého vyvrženého tělesa, takže teď samozřejmě dopracovávají ty své modely znova, tak říkají, že teda opravdu za řekněme, okolností, které nejsou v úplném, možná které nejsou jako mainstreamové, protože nemá představu o tom, jak vypadá mladá sluneční soustava, ale které nejsou jako nějak v rozporu s orbitální mechanikou a vývojem sluneční soustavy, tak by to mělo být možný. S tím, že dokonce, a právě jako aby se ukázalo, jestli to teda jako je nesmysl, nebo není to nesmysl, jestli je možný vlastně takový, jestli ten zárodečný disk, nebo vzduch těch planet mal, je dost důstej na to, aby nějaké utíkající těleso dokázal vlastně, kdybych to řekl tak, přibrzdit a v té soustavě ho udržet. No tak dokonce navrhujou, v rámci toho svýho modelu spočítali, jak by takhle dostatečně hustý planetární disk měl být jasný v porovnání s hvězdou, tou mladou. Čili navrhujou dokonce jakýsi, v zásadě navrhujou jako možnost experimentálního ověření pozorováním mladých hvězd a vlastně srovnáváním relativních jasností těch zárodečných disků s jasem té hvězdy. Což je jako no a pak by se dalo říct, prostě, jestli je to teda scénář pravděpodobný nebo téměř vyloučený. Je možný, že už nějaký takový data jako v zásadě jsou, jenom prostě je potřeba se na ně podívat z tohoto pohledu. Zajímavá věc, v březnu, na konci března, bylo objeveno nový transneptunský těleso, který ještě nemá ani pořádný název, možná teď už tam možná, jo, to si musím podívat. To je tady to modrý, jo, když se podíváte, tady tohle dráha, tohle je mimochodem dráha té Sedny, tohle je to 2012 VP113, tak myslím, něco prohozený, ale dobrý, ne, není. No a zase vidíte, zase spadá do toho stejného kvadrantu prostoru, prostě je tam opravdu to fyzicky, zase je prostě fyzicky tam, kde ostatní. Tady samozřejmě se nabízí otázka, jestli tohoto není nějaký jenom jako výběrový efekt. Protože, jak jsem říkal, ty tělesa se dají dneska objevovat, nebo tělesa těchto velikostí se dají objevovat jenom v přísluní. Takže samozřejmě je zcela legitimní otázka,
co když to fyzické zlukování drah je daný jenom tím, že koukáme nejvíc po těchto planetkách, nebo z nějakých důvodů je nejsnažší je objevit v nějakým sektoru oblohy. To znamená, že samozřejmě, když tam je objevíme, když už tam objevíme těleso, který má velkou excentricitu, to tak to samozřejmě logicky znamená, že jeho afel uvidíme tamhle, na druhé straně. Tak uvidíme, no, spočítáme. Jo, že prostě, co když jenom prostě což je to jenom tím, že koukáme jenom na jednu stranu, jako, nebo víc na jednu stranu, nebo na jednu stranu, je to jednodušší. Já nejsem schopný posoudit, nicméně samozřejmě tohle byla samozřejmě věc, která jako Batygin s Brownem jako zkoumali. Oni tvrdí, že tenhle efekt je hluboko pod tím, co jaká by byla šance na nějaké takové uspořádání. A ten Brown to spočítal, že ve chvíli, kdy tam to sedmý těleso, tak šance na to, že by to byla náhoda, už klesla pod 1000%. Jo, to samozřejmě neříká, jako, že to znamená, jako, že tam musí být ta planeta 9, ale minimálně to, že prostě tohle není jako samo sebou. Tak, teď otázka teda, ale jako, tak jako, teď ta předpověď je jako, kde by měla být, jak je velká, doslova v které části oblohy by jako mohla být. No a teď otázka, jak to jsme ještě nenašli, protože ten objekt je poměrně velký, jako je to, pokud to je nějaký mini Neptun nebo něco na ten způsob, no tak to už je těleso poměrně slušných rozměrů a slušně a relativně solidní jasnosti. Tak, tohle je zhruba ten tvar té dráhy, který vycházel jako zhruba nejlíp, nebo jeden z nich. Čili vidíte se, když jako náhodně si vyberete nějaký časový úsek, tak nejspíš skončíte někde tady. Jo? Teď ta planeta 9 by měla mít ten vlastní pohyb asi jednu úhlovou sekundu za den. Což je samozřejmě problém, protože prostě i s nějakou adaptivní optikou a podobně je to na hranici zaznamenatelnosti během jedné noci, což je například, když se porovnáte, musím hejbat ten obrázek, nehejbe se, nevadí. Porovnáte nějakou blízkou planetku třeba z hlavního pásu planetek, tak ten denní pohyb je prostě obrovský vlastně proti tomuhle. Jo, tady bavíme se o nějakých 5 úhlových minutách za rok. To asteroidy to mají běžně jako třeba za den. Jo. A samozřejmě problém v tom, že vlastně, když jako nečekáme na náhodný objev, ale naopak hledáme těleso, tak v té chvíli máme ten problém, že ho to hledáme v afelu, kde by mělo mít jasnost zhruba 22 až 25 magnitud, bez návrhu 22 až 25. Což sice se dá, teď to je zajímavý mimochodem si uvědomit, jak obrovský vliv má atmosféra na pozemský dalekohledy i ve chvíli, kdy mají nějakou adaptivní optiku. Protože třeba na Hubbleově teleskopu na tuhletu věznou velikost stačí pozorovat několik minut, několik expozici, zatímco třeba na Keckově dalekohledu, prostě těch 80 metrů, což jsou dneska ty největší dalekohledy, tak už to znamená expoziční dobu asi jednu hodinu. Jo? Prostě protože to světlo už jako cestuje. Dokonce už teďka, už jako samozřejmě autoři samozřejmě netka začali přemýšlet, který dalekohled by na to byl nejlepší a který na to není vybaven. Vyšlo jim, že japonský dalekohled Subaru má, ten je vlastně speciální tím, jo, to je právě ta kategorie těch zhruba 8-metrových dalekohledů, je zajímavý tím, že je vybavený na snímání velkých částí oblohy najednou. Jo, čili v zásadě je to z těch velkých dalekohledů asi nejlíp uspůsobený dalekohled na prohlídky oblohy. Jim to vychází, že aby člověk měl dostatečné množství dat na srovnání právě, jako jestli se na tom pozadí něco pohnulo, tak předpokládají, že vzhledem k tomu, kde by ta planeta měla být, že zhruba 2 až 4, možná 5 let by mělo stačit k tomu, aby bylo dost dat na nějaké její nalezení, s tím, že celkový pozorování asi 16 nocí, no tak to je pár nocí do roka, takže to je, takže v zásadě je poměrně jako, není to dokonce ani nějaký dramatický, obrovský pozorovací program na to potřeba. Na druhou stranu pořád to vyžaduje opravdu velký dalekohled. Autoři udělali velmi záhy stránku findplanet9.com, kde si udělali takový blog, kde si vyžou různý jako komentáře, poznámky, které se nevešly do žádného článku, tak to byla hnedka jedna z prvních
reakcí na to, jak to jsme ji nenašli. Takže to, co jsou právě prohlídky oblohy nastavěné na asteroidy. Tady je vlastně ten, to, co pokrývá, ještě to, co pokrývá ta infračervená prohlídka od družice Vise. Samozřejmě jsou tam prohlídky infračervené, jsou prohlídky dokonce i mikrovlnné. Z hlediska třeba té detekce tou observatoří Vise je to tak jako přesně na hraně, jo? Ale spíš kousek pod. Zajímavá myšlenka je, že vzhledem k tomu, že to těleso by mělo mít velmi chladný, nějakých 50 Kelvin, tak jeho tepelné záření spadá do milimetrového pásma, což je součást dat, který například, který typicky, součást dat, který padají z detektorů družic, které jsou zaměřený na měření reliktního záření. Takže, když si člověk vynese právě třeba mimochodem družici Planck, z hlediska toho, jaká je její citlivost a jaká je její rozlišovací schopnost v porovnání s tím, jak dlouho snímkovala. Jo, že právě potřeba detekovat tu změnu na tom pozadí. Tak ta předpověď planety vychází naprosto přesně na hranici možností družice Planck. Samozřejmě vše jsou plánovaný různý jiný typy prohlídky oblohy v mikrovlnném pásmu. Takže není třeba vyloučený, že dokonce, pokud planeta 9 existuje, tak bude zpětně nalezena třeba v datech z družice Planck. Jo? Mimo jiné. Tohle je novější obrázek, kde se shrnuly jako ještě různý další prohlídky oblohy. Ta družice Vise, teď jsem měl nějaký ještě trochu novější obrázek, tak ještě i tady to už taky jako odpadá. Ale výsledkem je, že vlastně, když se podíváte, tohle je teda vlastně mapa, jo? Máte rektascenzi, deklinaci, čili tohle je v podstatě oblast, která není ničí pokryta. Jo? Prostě pokud ta planeta tam je, tak v této vzdálenosti, při její úhlové rychlosti, žádná z těchto prohlídek v zásadě nemohla zaznamenat. Velmi zajímavý, a myslím, že jedno z takových možná jako nejdůležitějších měření, je měření pomocí sondy Cassini, která obíhá okolo Saturnu. Z ní totiž vyplývají jedny z, jako z nejpřísnějších podmínek z hlediska orbitální dynamiky. To je totiž, protože samozřejmě ta družice obíhá okolo Saturnu a její dráha, hlavně vzdálenost od pozemních antén, je tím pádem velmi dobře známá. Tak v tuhle chvíli máme perfektně lokalizovaný Saturn ve sluneční soustavě. Čili jakýkoliv vliv této planety na dráhu Saturnu je v tuhle chvíli velmi výborně měřitelný. No a samozřejmě je to velká sada dat pod velmi dlouhou dobu relativně. Zajímavé je, že ty data se opravdu vylučují to, že by takováhle planeta mohla být blízko přísluní, prostě ten vliv i na těch 300 astronomických jednotek nebo pár set astronomických jednotek by byl moc velký. Prostě to by se na těch letech vidělo. Zajímavý je, že dokonce v jistém segmentu oblohy, bohužel ten se pokryte jinýma prohlídkama, dokonce to výrazně, řekněme výrazně, znatelně vylepšilo ten fit těch dat oproti modelům. Jo. Ale v každém případě pořád tahleta oblast zůstává volná i z hlediska té orbitální dynamiky. Já to zmiňuji tak podrobně proto, že mi připadá hezký, že vlastně, jak bych to řekl, vlastně astronomové občas mají tendenci třeba se jako hádat o tom, jestli jsou lepší pozorovací družice nebo družice, které jsou v zásadě jako planetologicky průzkumný. Tohle je přesně případ, kdy vlastně ze sondy k planetě je možný tahat astronomický data. Jo? A to se vůbec jako s tím vůbec nepočítalo. Prostě, jo? Jenom si někdo uvědomil, moment, v těch datech to vlastně je. No, výsledkem je, že zbývá zhruba tahle oblast oblohy. V podstatě okolo Oriona, s tím, že je trochu možná k blížencům a Keridanu. Když
teďka jsem viděl, že viděl nějaký rozhovor s autority práce, tak explicitně říkají, že jako úplně jako nejlíp to vychází někde okolo Orionova štítu. Jo? Jo, čili v podstatě, čili je to, a je to oblast oblohy o, řekněme, 30x 100 stupňů, jo? Což je možná o něco líp podle toho, jak velkou pravděpodobnost právě člověk počítá. Čili když to člověk nakreslí, tak je to asi takhle. Jo? Což v porovnání se všema směrama, kam se člověk může koukat, to už je poměrně solidní předpověď. Jo, protože prostě už to není potřeba právě jako si vyhradit Subaru třeba na 2 roky v kuse, ale na 16 nocí a pak už se to dá stihnout. Čili teď jsme vlastně trochu v pozici toho, když pan Leverrier oznámil fajn, na základě perturbací dráhy planety Uran, hledejte Neptun tam. Tak tahle předpověď je sice trochu jako méně přesná, ale v zásadě je to přesně jako ano, pánové, tam hledejte. Takže teď je teda otázka, jestli ta planeta tam opravdu je, jestli se najde, a pokud se nenajde, tak jestli se najde nějaké jiné vysvětlení toho, co se pozoruje. V každém případě já doufám, že tuhle přednášku ještě budu moct jednou až víckrát aktualizovat o dobrý nebo o špatný konec. Tak, děkuji za pozornost. No já taky, jako ono to... Jako tak na okulár. ale asi to nebylo, to je potřeba dělat pravidelně, no, jako. Pro několika let, těch několik nocí, jo, kouká. Ještě jsem chtěl něco. Tak jo, jsou nějaké otázky? Jsem možná vyčerpal publikum příliš. Ono totiž jenom takhle, ono vlastně k tomu se teďka právě teď se k tomu každou chvilku objevuje nějaká nová informace, jo? Prostě protože samozřejmě je to takový ten, jak to říká, takový to horký téma, prostě protože přece jenom asi takhle, asi trochu jako když vlastně tím, že bylo teda Pluto vyškrtnuto ze seznamu planet, no tak v té chvíli už jako doba od nalezení poslední planety teda jako extrémně dlouhá, takže to v zásadě člověku jako evokuje takový ten, říkám, no tak z hlediska těch planet už jsme hotoví, tak tam už se jako ve sluneční soustavě nic moc zajímavého nestane. Jo? A teď do toho přijde tohle. Jo? No tak jako samozřejmě je to jako spousta lidí, která se zabývá dynamikou sluneční soustavy, tak je teďka z toho úplně nadšená, protože prostě mají zase co na práci. Já doufám, že teda... Takže všechno to začalo tím velkým bombardováním, jo? To velký bombardování byla jedna z takových jako velkých záhad, která mimochodem jako ještě pořád se může stát, že vlastně bude vysvětlená nějak úplně jinak a není úplně vyloučený, že jako i ten samotný efekt vlastně jako je mylnej, jo? Což samozřejmě by teda zase znamenalo jako úplně překopání všech těch moderních modelů, ale zatím spíš se většina lidí jako kloní k tomu, že ten efekt je skutečný. A právě vlastně ty modely té historie sluneční soustavy spíš říkají, aha, ono to vlastně dává smysl. Jo. Nevím, jestli by možná jako někdy už jako někdo počítal, jestli by se něco takového rolo pak jako právě nějak dělat, jestli by se něco takového může nastávat i u jiných soustav, jako jestli jako nějaká statistika těch mladých hvězd, jestli nemůže sloužit časem k porovnání s tím modelováním vlastně zase na základě statistiky pozorovací. Nevím, takže ještě jsem neslyšel o tom, že by to jako někdo počítal. Ale jako vzhledem k tomu, že právě teďka jsem třeba viděl ten návrh porovnat vlastně šanci na to, jestli existují rozrůstý disky, které by dokázaly zabrzdit utíkající planetu na základě pozorování, tak možný, že jenom prostě to je ještě někdo jako teďka jako brzo dopočítá. Mám jenom otázku, jak je definovaný ten rozdíl mezi mini Neptunem a super Zemí?
Já myslím, že tam je důležitá ta plynná obálka. Ale nevím to přesně a upřímně řečeno, nejsem si jistý, jestli nějaká úplně přesná definice existuje. Jo? Protože jako, už jenom proto, že vzhled té planety je model. Jo? Jo? Protože tady žádnou jako jsme ještě neviděli, no tak jako, nejsem si ani jistý, jestli tam jako ta nějaká úplně přesná hranice je. Jako, je to spíš jako, jako terminologická. Ještě se na přímý. Já našel otázku. Takhle, já to po pořádku, jo. Tak. No. Já jsem se chtěl zeptat, jak jsou stabilní současné planety? Jaká je předpověď, jestli to tak zůstane, nebo jestli jsou nějaký rezonanci, jestli se to může rozhodit? Pokud vím, tak ty modely vychází, že teď už je ta pozice relativně stabilní. Jo, jako, myslím, že tam ještě pořád vychází to, že v rámci třeba nějakých jako 100 milionů let už jako tam ještě pořád můžou vznikat různý jako třeba dočasný změny třeba v excentricitách. Jo, což samozřejmě třeba jo, nevím, pro počasí na Zemi by třeba jako bylo jako pořád jako dost významný, ale že by mohlo dojít až jako k takové nestabilitě, jako třeba vychází z těch modelů NIS a podobně, tak tomu by už asi dojít nemělo. Jestli to chápu, tak jestli ta planeta je, tak my vlastně vděčíme za to, že se to tady trošku vymetlo a máme trošku klidněji o těch planetek, asteroidů a takový recínstev. Tak jako svým způsobem ano, na druhou stranu, kdyby k tomu nedošlo, tak prostě tak oni by si možná posílali jenom jako v klidu lítali, akorát ve větším počtu jako daleko od nás. To by nebylo příjemný zase tak úplně teda. No to záleží. No. Pravděpodobnost by mohla za toho srážky s velkým asteroidem, to byla asi několika řádově větší. Nevím, ale to by asi bylo dobrý zeptat se autorů právě těch modelů, jak vycházelo, to je dobrá otázka vlastně, že samozřejmě to jim v tom modelu muselo vycházet, jak často padaly asteroidy dovnitř sluneční soustavy do té doby, než došlo k tomu orbitální rezonanci. To by vlastně v těch modelů mělo být, to je dobrá připomínka. Jo. Já si chtěl jenom upřesnit. Vy jste říkal něco o těch 7 planetkách, které si vybrali ti dva, co modelovali možnost existence 9. planety. Oni si je vybrali, nebo jim nějak vyšli, nebo já jsem tohle jsem úplně z toho nepochopil. Oni vycházejí z toho, že myslím, že tam udělali ještě nějaký, v tom článku můžu se potom na to podívat, mám ho tady, ale pokud si pamatuju dobře, tak to bylo. Takže oni v podstatě se podívali na tělesa, který mají zároveň velmi výstřední dráhy, zároveň mají daleko perihel daleko od slunce nebo relativně daleko. A právě u nich udělali pak nějaký právě statistickou analýzu, právě zase nějaký jako nějaký modelování, jestli ty tělesa jsou ovlivňovaný Neptunem. Jo, protože oni se snažili vybrat tělesa, na kterých by vliv případný nějaký takový vzdálený planety, která samozřejmě jako ten, která má oběžnou dobu mnohonásobně delší než Neptun a její vliv je tím pádem jako mnohem pomalejší. Tak museli vlastně tak se snažili vybrat tělesa, kde vliv Neptunu už je naprosto zanedbatelný. Jo, aby vůbec bylo možné říct, že tohle těleso, pokud je něčím ovlivňovaný, tak to není Neptun. Byl to výběr, ale ne, že by si řekli, a tohle se mi líbí, a tohle se mi líbí, a tohle se mi líbí, nebo že tyhle dráhy prostě jsou uspořádané v prostoru, tak tyhle spočítáme a ty ostatní zahodíme. Ne, to jako dělali to jako na základě právě těch jakoby dynamických limitů. Ale vybírali z kterých těles? Vybírali ze všech těles? Pokud vím, tak ze všech, který jako jsou zatím známí. Ze všech vyšlo těch 7 jako nejlepší podle základních, co si postulovali podmínky. V podstatě takhle. Děkuji. Tak byla to na tu přímou. Já jsem se ptal, jestli je vůbec šance na přímou viditelnost přímý pozorování extrasolárních planet cizích. No tak nějaký ty velký už pozorovaný byly dokonce. Ty opravdu velký nějaký ty hnědý trpaslíky, tak ty už jako se pozorovat podařilo. Co se ještě nikdy nečet? Ono jich není moc, ale jsou.
Jako jsou, ale jsou to teda, pokud vím, většinou spíš právě jako takový ty planety jako na úrovni jako hnědých trpaslíků. Jo? Čili jako opravdu velký. Jo. Já bych se chtěl optat na takovou věc, která ukazuje, že budu na vůbec ty tematice nerozumět. Ale řekněte mě, Slunce se pohybuje jistou rychlostí. Celá sluneční soustava se pohybuje jistou rychlostí. Všechno se pohybuje, zdá se, takzvaný velký zdí. Ty rychlosti se skládají, nic není stabilního, jak jste říkal. Ty rychlosti se skládají. Rozumíte, jak můžete pak říkat o nějakým prostě takovéhle detailu, když všechno se vlastně je v pohybu a blíží se jako třeba k tomu, těm supergalaxiím až k velký zdi. Tak jednak ta zeď asi nebude zeď, to je jako, asi na co myslíte, jako, že by jako se oni člověk jako rozbil. Navíc se bavíme o pohybech galaxií, zase to trvá prostě zase galaktický doby. Ale dobrý, skládání pohybu je v pořádku, ale to je přesně ten problém, který odpovím vám příkladem blízkým. Země si udrží vlastní družice a udrží si měsíc. Přitom sama letí okolo slunce. Jo, prostě nestratí je nikde po cestě. Jo? A předpovědět dráhu měsíce na dlouhou dobu je naprosto možný. Ale slunce zase letí. No jasně, ale právě jde o to, že když jste uvnitř svý takzvaný sféry vlivu, tak v té chvíli, dejme tomu, že budu mít, tady mám jednu hvězdu, tady mám druhou hvězdu. Jo, prostě, ale teď jako oni letí nějak vůči sobě. Nebo obě dvě ještě letí někam. Zase vůči něčemu. Je to otázka vztažní soustavy. Velký zdi. Je to otázka, je to všechno úplně ne. A navíc říkám, bavíme se o galaktických dobách. Ale teď se hlavně jako to se týká až jako velkých celků. V rámci sluneční soustavy jako nás jako vzdálené galaxie v zásadě vůbec nezajímají. Jde o to, protože gravitační působení klesá s drobnostního vzdáleností minimálně na měříkách, který jsme schopni zatím ověřit. Tak když budu mít v den, řekněme, jo, já to řeknu, ať mám nějaký čísla. Jedna plyza, stejně těžká druhá hvězda, který budou od sebe 100 nějakých jednotek. Pak a budu mít v desetině té vzdálenosti těleso, který bude těžký, řekněme, jednu jednotku. Jo? No tak v té chvíli vliv té hvězdy, která bude, že tak to je 100 krát 100 je 10 tisíc, čili jedna desetitisícina nějaký jednotky. Tady mám, řekněme, 100krát lehčí těleso, který je ale 10krát blíž. Takže budu mít 10 jednotek vzdálenosti, 10 jednotek, čili setinu. Krát. Tím chci říct. Je to, co říkáte, že je nestabilní. Všechno je nestabilní. Není. A to je právě to. Já to schválně nakreslím. Nevím, jestli nebudu jako příliš složitý. Oblast přesně tak. Můžete si představit zhruba to, že když mám, tady to bude pozice nějakých hvězd v čase nula. Klidně můžeme vzít nějaký galaktický rameno, fajn, takže v zásadě ty hvězdy prostě jsou sice trochu rozházený, ale v zásadě směřují zhruba tímhle směrem. No a zároveň vůči sobě samozřejmě mají nějaké pohyby. Může být úplně jinak, mohou mít nějaké jízdy, které půjdou úplně na opačnou stranu, prostě jako ty věci nejsou ve skutečnosti tak uspořádané. No a po nějaký době budou, takže třeba tahle hvězda bude tady, samozřejmě ty dráhy nejsou rovný, protože se obdivují všechny navzájem, no dobrý, ale tak zjednodušíme si to. Takže tohle je situace v čase 2. No, a jde o to, že když okolo třeba týhle třeba hvězdy, budu mít blízko ní
nějakou planetu. No tak ta planeta poletí samozřejmě s ní. Jo? Ta s ní zůstane. Kdybych měl planetu, která bude obíhat někde tady, teď jsem řekl, jo. Jo, v tom čase nula. No tak vidíte, že tyhle hvězdy jsou daleko. Fajn, ta planeta tu zůstane. Ale teď se stalo to, po nějaký době, že třeba tahle hvězda je blíž. No takže tahle planeta už na téhle dráze, jako v téhle vzdálenosti, už začíná silně pociťovat jak tuhle hvězdu, tak tuhle hvězdu. Tahle dráha už je nestabilní. Tahle jo. Dá se to nakreslit pomocí potenciálu, to je takový jako složitější, ale v podstatě je v podstatě okolo té hvězdy je taková jako gravitační jáma. Jo? A pokud se držím uvnitř té jámy, tak samozřejmě jak ta jáma vypadá, je samozřejmě daný tím, jaký tělesa jsou okolo. Ale pokud se prostě k sobě dvě hvězdy nepřiblíží opravdu velmi blízko, tím mám na mysli prostě na řádově třeba tisícinu běžných vzdálenosti, no nebo aspoň setinu, abych neřekl, tak v podstatě na vnitřní sluneční soustavu, nebo hvězdnou soustavu, to nemá prakticky žádný vliv. Jo? Nebo bude zaznamenatelný, ale velmi, velmi, velmi slabý. Ty planety prostě jako neutečou. Jo? Nějaká událost toho typu, že by hvězda nějaká jiná prošla okolo Slunce tak blízko, že by ne ten nějaká vnitřní nestabilita toho systému, ale ta vnější nestabilita způsobila, že se něco stane, je ještě menší, zdá se teda, než nějaká možnost té nestability toho samotného systému vevnitř. Jo? Takže jako šance na to, že nějaký rozpad nebo dramatickou změnu hvězdní soustavy způsobí jiná hvězda, je sice nenulová, ale velmi malá. Jo, zvlášť minimálně pokud se člověk drží prostě v nějaké rozumné vzdálenosti od hvězdy, prostě tady jsou třeba o té vzdálenosti třeba Neptunu, jo, tak ty šance jsou velmi malé. Kdybyste se ptal na hvězdu, právě, když se budete právě ptát na třeba na stabilitu planet, jako by byla třeba ta planeta 9, tak tam právě už vychází, že tam už je to tak jako jedna k jedný. Jo, prostě to není, jako není možný říct, že všechno je nestabilní. To, jak moc je to nestabilní, záleží na tom, jak daleko od té hvězdy se koukáte. Jo? To jako tam není žádný jako zlom, prostě to je tam plynulej přechod mezi v zásadě stabilníma drahama a drahama, který prostě s postupujícím časem, je tam ještě ten vliv toho času, jo, se stoupujícím časem stoupá šance, že se stane nějaký takový blízký setkání, tam potom samozřejmě klesá šance, že ta dráha bude stabilní právě z důvodu nějakých vnějších. Nevím, jestli jsem to řekl jako moc jako zacyklovaně, ale jako... Ne, já obdivuju vás, že jste bojovník. Víte, že řeknete prostě v čase, když přednáška je plná bilionů let a miliard vzdálenosti a miliard galaxií a tak dále, že tohle můžete říct, tomu je potřeba odvaha a být bojovník. Dobrý si ještě uvědomit jednu věc. Taková jenom poznámka nakonec. Já jsem tady ubral jenom tři hvězdy, ale samozřejmě měl bych nakreslit tady hvězdu, tady hvězdu, tady hvězdu, tady hvězdu. Čili pokud nejde k tomu, že prostě tady se zrovna dvě potkají opravdu blízko, jo, a bude to nějaká taková poměrně běžná situace, tak vlastně tady mám slabonký působený odsud. Odsud a v zásadě to pozadí se v podstatě vymaže, prostě zprůměruje. Jo. Ale můžu se ještě zeptat, to znamená, co jsem tady teďka slyšel, že pravděpodobně u více četnej hvězdnej soustav, u dvojezdy nebo trojezdy, těžko najdem stabilní oběžnou dráhu pro nějaké planety. No, najdem, ale zase jenom právě v rámci těch jihovských sfér. Jo, prostě zase, přesně. Ano, to záleží na tom. Ono jako jsou dvojezdy, které jsou vázané na, řekněme, na nějaký na v podstatě až na zlomky světelného roku.
jo, nebo běžně prostě je to třeba několik set astronomických jednotek, to je úplně normální, takže v té chvíli jako šance třeba na nějakou trochu menší, ale v zásadě ještě poměrně bohatou planetární soustavu, tam ještě jako místo je. Praktický případ je prostě gravitací. Spočítal jsem, že když škatíte, máte možná ty nomacka, tak okamžiku, kdy vypustíte, na vás toto působí stejnou gravitací jako Merkur v Apogeu. Ještě to je hezký, to je hezký přirovnání, takový jako... Ale to se z nás počítat. Jo, to... Ale ještě, bych se měl zeptat, už jenom, zase už objevili nějaký ty planety toulavý, které už tam jsou planety, už jsou takový lítá, který nemají tu hvězdu. Nějaký, pokud vím, už jsou, jako, ale nebo minimálně, no takhle. Jsou objekty, který už jako dost lidí je ochotný označit za bludou planetu, protože v tom, že to jsou objekty poměrně velký. Takže pokud vím, nejsem si jistý, jestli teďka, možná jsem něco, něco prošvih, ale myslím, že u většiny z nich jako existuje šance, že jsou to objekty vzniklý samostatně. Jo, že jsou to jako nepovedený hvězdy. Jo, ale myslím, že tam už bylo i právě i na základě třeba na základě nějakých jako relativních rychlostí a podobně, že jsou nějaký podezřelí. A ty si objevují, že jsou asi hodně studený, takže jako se to objevují v tom infračerveném spektru, že možná... Ano, myslím, že i ty, co, jako pokud člověk se právě neomizí, právě na červený trpaslíky, což nejsou planety, tak v zásadě tam, v zásadě tyhle věci jsou nejvíc vidět v různých oborech infračerveného pásma. Některý z nich nemusí být úplně studený, jo, ale rozhodně relativně vůči hvězdám budou nejvýraznější v infračerveném pásmu. Tak. Já jsem nějak viděl, že takovýchto tuláků byl by docela velké množství, že vlastně ten vesmír, co jsme si představovali mezi hvězdný prostor, by byl prázdný, nebyly tam, jsou tam tyhle ty nějaký Tak ono teda on prázdný bude tak jako tak, jo? Protože jako šance, že byste člověk jako náhodně jako narazil do zdi do nějaký tuhlej planety, pořád jako velmi mizivá, ale jako jinak ano, jako právě na mimo jiné na základě to je jako, jak se jako právě propojuje to pozorování s tím modelováním. Už jenom třeba teďka, čo, ty modely, které vycházejí, ukazují, že bez ohledu na to, jestli v historii sluneční soustavy nějaký takový jako dramatický období jako opravdu bylo, nebo nebylo, tak minimálně ukazují to, že být mohlo. Jo, a že prostě, z rozumně myslitelných nějakých parametrů, nějaký raný hvězdní soustavy, je možný vytvořit systém nestabilní, který prostě opravdu nějakou planetu vyhodí ven. No, a teď na základě toho, že právě vlastně to je vlastně jedna z hlavních jako výsledků družice Kepler, to taky proběhlo médiama jen tak jako málo, až mě to skoro přišlo líto. Totiž Kepler objevil těch planet tolik, a hlavně díky tomu, že to je zákrytová metoda, která je citlivá i na menší planety a dál od hvězdy, tak už se dá dělat statistika. A samozřejmě dá se dělat simulace, kolik, na co je Kepler citlivější, na co je méně citlivý, a vlastně o tohle opravit vlastně ty počty. A když člověk udělá tady ten model, ale naprosto založený na reálných datech, tak z toho pak vychází, že prostě planetární soustavy jsou mnohem víc pravidlo než výjimka. Jo? A že mít třeba u hvězdy víc planet je něco poměrně běžného. No a v té chvíli samozřejmě právě, protože zase to jako modelování asi se neříká vůbec jasně, že to nastalo u sluneční soustavy, ale říká jasně, že to u hvězdných soustav nastat může. No tak v té chvíli samozřejmě dává smysl, že prostě když jsou běžné planety a tenhle proces může nastat, tak prostě musí existovat toulavé planety. Ano. Gravitačně vázaný, právě že ty galaxie, které jsou ani gravitačně vázané, je to nějaká škůra, která se zobrazuje prostě, tak nevím, jestli do toho úplně jako... Je to asi druhá největší struktura ve vesmíru, co známe, protože v roce 2013 byla vyvedená nějaká větší. No. Ale... Je to v podstatě řekněme, rozbor poloh a vzdáleností mnoha galaxií, kde prostě jako, je to v podstatě takový jako
Z našeho pohledu placatej zhluk, ale tam jo, samozřejmě jo, jako určování vzdálenosti jsou takový jako vždycky jako problematický, ale tohle je zatím asi jako nejlepší, co se jako o tom ví, ale jako... takový placatej zhluk bych to nazval, jo, jako... A ještě, když už byla řešit tam o teplerové dotyky, co pane tak, objevilo se už něco třeba, co by bylo tak excentrického, jako se očekává tady od té debaté planety? Myslím, že jo. Jsou tam právě to je jako zajímavý, že to se týká Keplera, ale to se pokud vím poměrně hodně týká té metody těch radiálních rychlostí, kdy vlastně člověk měří v drobných posunech ve spektrech, člověk vlastně měří radiální rychlost, tedy příčnou rychlost, příčnou podélnou, no prostě vůči nám, té hvězdy. Tak ta je právě citlivá právě na to, když ta hvězda prolítá blízko té hvězdy. Čili jedna z věcí, na kterou to vlastně jako preferuje, jsou právě planety s velkou výstředností. Takže tam nějaký takový jsou a u Keplera myslím taky. Jo, takže rozhodně výstřednost toho typu, jako vychází u té planety 9, tak jako takový jsou. Není to, myslím, že takový tam jako není nějaký jako závratný množství, ale jsou. Popsaný do nějaký, která je podobná Zemi a vždycky je strašně dlouho zamrzlá, pak je upálená, ale že by tam mohlo být život. Ale psali to No, tak jako, samozřejmě to vychází z toho, že prostě oběžná doba a jasný hvězdy znamená, že prostě se čas od času objeví na krátkou dobu v obyvatelné zóně a pak teda v zóně chladu, jo, no, tak prostě, tak se z toho dá udělat hezký příběh. Já mám takovou technickou otázku, no, to zmizelo, já jsem čet text pod obrázkem. Aha. A byly samý biliony let, to mají být asi miliardy a jsou to nějaký americký biliony, že jo? Jo, ano, jasně, to jsou americký miliony, čili 4,5 miliardy let je... Jsou to český miliardy. Jasně, jo. Já jsem to tam, no. Tak. Možná se tam hloupě, je nějaká šance, že do gravitačních záležitostí slunečních soustav promlouvají temná hmota? Tak jako teoreticky, jo. Já jako myslím, že byla to jedna z variant, kterou se někdy lidi vážně zabývali, když bylo potřeba vysvětlit tu anomálii pionýrů a potažmo Voyagerů. Vlastně ve Voyagerech se vlastně nenašla u pionýrů, jo. Takže bylo jako divný, jo. A jedna z variant bylo, že to je tam bylo spousta různých jako zajímavých, jako to je opravdu bylo samostatnou možná přednášku, co všechno se jako uvažovalo, že by to mohlo být. A jedna z variant byla temná hmota. Výsledek je ten, že s vysokou pravděpodobností to byl nějaký vliv v podstatě tepelného záření z té samotné sondy, jo, vlastně z těch generátorů a radioizotopových, které tam byly. Jinak pokud temná hmota jako existuje a tak jako v zásadě není vyloučený, že prostě se týká i nějakého prostupu sluneční soustavou, tak by jako ten vliv tam být mohl, jo. Ale pokud vím, zatím jako nikdo nepředpokládá, že by to mohl být jako třeba právě takovýhle jakoby dynamický vliv na planety jako, nebo planetky, řekněme jako jednotlivě. To by přesně byl ten problém toho, přesně to byl ten problém toho Kuiperova roje, jo, takovýho. Jo, že v zásadě jako, kdyby to bylo něco jako, jak říkám, amorfního, jo, tak to s těma dráhama neudělá tohle. Jo, jako to už by si člověk musel myslet jako rovnou temnou planetu a to už je vlastně asi o 3 stupně hypotéz jako vejš, jo, takže myslím, že tím se seriózně nikdo nezabývá. Já se ještě chci zeptat. Já jsem slyšel v rádiu dneska nebo včera, že spočítali hmotnost naší galaxie, započítali i temnou hmotu a vychází asi 700 miliard slunečních hmotností. Jo, to jsem prostě tak slyšel. A mě by zajímalo, jestli, a vy jste to možná neříkal, jo, já to třeba přesvět, jestli ta temná hmota je jakoby rozložena rovnoměrně, nebo jestli jsou v té galaxii nějaké ostrůvky. Nikdo neví. Nikdo neví.
Jo, jako většinou se tak jako předpokládá, že to jsou že ta strukturovanost se předpokládá tak jako na těch jako galaktických škálách nebo řekněme zlomcích galaxie, jo, jako jo, asi jako třeba jako třeba když se počítají prostě nějaký plynový oblaky okolo galaxií, jo, ale jako že by jako někdo se zabýval tím jako opravdu, že by předpokládal nějaký jako drobný sluky. Ono to má jednu, tam jsou totiž některé limity třeba z hlediska gravitačního čočkování. Jo, kdyby totiž ty sluky byly moc hustý, moc koncentrovaný, tak bychom pozorovali jako mnohem víc gravitačních čoček, než pozorujeme. Jo, takže to, že třeba to je jeden z limitů na to, ne že by jako takový sluky třeba nemohly existovat. Jo, jako, ale jo, než by mohl existovat nějaký v zásadě objekt stavný hmoty, pokud má ty vlastnosti, které by měla mít, pokud bez existuje a tak dále, tak rozhodně bych neměl být moc. Jo, takže zatím, pokud vím, tak jako převládající hypotézy v zásadě přepočítají s tím, že ty struktury jsou dost takový jako rozplizlý, když to řeknu. No jasně, říkám, jako na úrovni jako řekněme od těch jako říkám, asi jako podobně jako třeba plynový mračna okolo galaxií, tak jako někde na té škále, asi tam už se předpokládá, že tam už to samozřejmě funguje. Kdyby měla strukturu, nehomogenní, se tak by se musela projevit. No, a neprojevuje se to, jak jsou takový, když se střednou ty dvě galaxie, že a teď se tam vlastně ty části toho pojakrakoplí, Já jsem teď to teda říkám, to už jako to sleduju jenom velmi spouzdálý, ale myslím, že jsem nějaký právě, asi před rokem jsem viděl nějaký právě nějakou takovou analýzu právě nějaký srážky galaxií, kde právě dělali porovnání právě viditelného obrazu, infračerveného, rádiového a podobně. A právě jako těm autorům vycházelo, že nejlíp by se vysvětlit tím, že v zásadě tam právě do toho, jako, že si ty galaxie předávají vlastně kromě toho plynu i temnou hmotu. Jo? Že prostě, že nějak jako to pak vycházelo prostě líp. Jo? A zase to byl prostě nějaký model. Jo? Že by jako někdo snad jako to jsou to zatím fakt jako takový jako první jako takový jako vlaštovky, jo? Jako to, že jako na takových těch jako velkých škálách právě jako že líp vychází třeba právě jako gravitační čočky okolo galaxií, když se započítá, že okolo té galaxie je nějaká teda jako nepozorovaná hmota, tak to už jako se vidí jako díl, ale takový ty jako analýzy právě na těch, jak řekněme, jako těch jako subgalaktických škálách, tak to je zatím jako ještě jako hodně jako vzácný, že by jako někdo mohl říct, já si myslím, že tady v tomhle případě prostě vidím takhle tvarovaný oblak, který má 20 000 světelných let. Jo. Ne, to asi ne, že v rámci vlastně těch hmotnostních galaxií, když jsou nějaký ty balet-pastry a tyhle věci, že tam vidět, že vlastně se ten mimoplanetární nebo mimohvězdný, jako třeba ten prak a ty věci, že se jakoby pohybují jiným způsobem právě, jakože tam se započítává na ten náhoda. Ale právě problém je v tom, že ono to jako nemusí být nutně jediný vysvětlení, ale říkám, to už je spíš jako na nějaký astrofyziky, to není úplně jako na mě, jo. Ono jako... Ono slovo srážka galaxií vypadá velmi dramaticky, ale v podstatě prázdno, a to je prázdno. Je to asi trochu jako když by člověk takhle vzal ty brokovnice a takhle jako na 50 metrů takhle prostřelil ty mraky těch braků proti sobě, jo. A to je ještě pořád moc hustý. Ještě mluvím o tom, jak ten vězný prach jako má teplotu, že? To je vlastně velice zvláštní, protože teplotu si představu, že jsou to neustále zrážky těch molekul. Jenom jejich pohyb Zále, takže podle mě uniklo stále. Takže tam jako teplo je sice jako neuspořádaný pohyb molekul, ale dobrý si uvědomit, že to funguje samozřejmě jako i v pevný látce. Jo, prostě ten jako v plynu to samozřejmě jako je každý den atom tak říkají sám za sebe. Takže to teplo se samozřejmě předává teda jako jenom při těch vzájemných srážkách, ale že v té pevné látce prostě se šíří v zásadě tepelný vlny, prostě fonony, že jo. No jasně, ale na druhou stranu ve chvíli, kdy prostě to dopadne tam nějaký foton z nějaký hvězdy, jo, nebo tak samozřejmě ta
absorbovaná energie prostě rozkmitá tu krystalovou mřížku nebo obecně prostě ten, tu strukturu, tu atomální strukturu a prostě to je pohlcení tepla a v těch, a samozřejmě míra toho, jak ty atomy kmitají, no tak to je prostě to je tím daná teplota toho zrnka. Čili to zrnko může být v hlubokém vaku a dá se zahřát nebo ochladit. A ani se nemusí ničím srazit. Vnitřním pohybem toho v tom zrnku. Jsou ještě nějaké další dotazy? Pokud ne, tak ještě jednou děkuju za to. Děkuju.